15 let v EU hodnotím velice kladně. Podívejte se, tato země aspoň ekonomicky zkvétá. Dosáhla teď na 90% evropského průměru v příjmu na osobu. Máte nejnižší nezaměstnanost v Evropské unii. Ta bilance není až tak dobrá v politické rovině, protože tam se něco vytratilo. Byl původní před 15 lety, byl jakýsi konsenzus v české politice o tom, proč do Unie vstupujeme, co to znamená historicky. Ať už to byly tedy strany zprava, zleva, ze středu, měli v tomhle zajedno. To se postupně vytratilo. A dnes mám dojem, že tato země, která prosperuje, která je v Unii, která z toho má velké výhody, se stává jakýmsi, no, země je dost euroskeptickou. Podíváte se na průzkumy veřejného mínění za poslední leta a vidíte skoro vždy Česká republika, když ne nejeuroskeptičtější, tak aspoň jedna z dvou, tří nejskeptičtějších zemí. Když se lidi ptají, jestli to splnilo očekávání, ale nikdo přesně nedefinoval teda, co ta očekávání mají být. Někdo očekával především ekonomický úspěch, no tak ten se dostavil. Někdo očekával hlavně zajištění svobody, volného pohybu. Toho bylo dosaženo. Pak je tady otázka politická. Do jaké míry je česká politika připravena na to, že v některých důležitých věcech se podílíme na rozhodování, ale nerozhodujeme sami. Politici svádějí jakýkoliv problém na vinu zvenku. Za to může Brusel. Někdo nám něco vnutil. A dobře, je tady ten slavný případ. Prostě každý z nás může vyjmenovat prostě tucet evropských nějakých regulací, které jsou buď zbytečné nebo nesmyslné a tak dále. Ale to, že se soustředíme na tohle a že opomeneme ten obecný rámec a ten obecný projekt a ten obecný prospěch, který z toho máme, tak to je vždycky pro mě paradox a česká politika se soustředí na to malé. Vlastně tady není nikdo v politice, kdo by promluvil za Evropu, kdo by nějakým způsobem sformuloval jakousi evropskou vizi pro Českou republiku. A to schází. Tady schází, no, víte kdo. Václav Havel, ten byl ten, který původně sformuloval tu vizi, která platila až do vstupu do Unie. No, jsou různé scénáře, že jo, samozřejmě the good, the bad and the ugly, že jo, říká, takže máte ten nejhorší scénář. Nesmíme ho úplně vyloučit, někdy je dobré si ho sformulovat, jenom aby se neuskutečnil, a to je rozpad té Unie. Víte, když si lidi uvědomí, že ta Unie není samozřejmost, tak začnou o ní přemýšlet trochu jinak. Pak je to, co myslím by Čechům vyhovovalo nejvíc, je přešlapování na místě. Ježišmarja, my nepotřebujeme nějak prohlubovat integraci, něco dělat, ne. Nechme to takhle, ta Unie pro nás je volný trh, my z toho těžíme, Česká republika vyváží, já nevím, 3/4 zahraničního obchodu dělá v Evropské unii, tohle potřebuje a tohle musíme zachránit, tohle musíme pokračovat. Všechno ostatní je nám trošku zbytečné. Je možné, že v některých věcech, a de facto už to existuje, je tu Schengen, je tu eurozóna, to jsou věci, které už svým způsobem dělí státy Evropské unie, a těchto věcí bude víc. Může to být v zahraniční politice, může to být v bezpečnostní politice, může to být v řadě jiných oblastí. Kdyby se to pohnulo výrazně, pak tady bude otázka pro českou politiku, kam tedy chce patřit. Takže to bude velká výzva do budoucna.